Co? Že já mám klapku? What the fuck is this piece of shit? Hola! Čau, YouTube! Dlouho jsme se neviděli. Vítám vás u nových očoc. Můžete pozdravit, čare? Napište tam něco. No a abyste i vy chtěli napsat do chatu něco, tak každý den streamujeme na twitch.tv/itsteres. A kupujte merch. Díky. Vypuš. Need help! Brně mají orloj, že? No, dá se tomu tak říct, ale nikdo tomu tak neříká. My máme v Brně jenom penisy. Kouknej se na koně ze spodu, vidíš péro. Půjdeš na svoboďák, vidíš péro. Fakt nic jiného tu není, kámo. No a když půjdeš na cíl a seš holka, pravděpodobně ti tam někdo taky ukáže péro. A ani nevím jak. Jakože... To uteklo hrozně rychle. Meanwhile... Вот так надо делать, когда хочешь спать. Смотрите, ребята. All I need. Раз, два, три. Huh? Dobré, už nám to vypínají, už končíme, prej. Kámo, došla elektřina. GG. Buff. Lekli jste se? Já jsem se dosral. Máte ráda na včelka? Bez day off, jakoby až se bude... To je Vojta, no. My bez day off rovnat roku, který právě je, tak že bude nějaký taky něco by mohlo být. Kamu, fakt jsem v p***o, co se kumak jsem v p***o. Jsem úplně hotový, nevím, co se bude. Takže až bude 2027 dnů nebo 26 podle toho, kdy to bude, takže to je takový ikonický, prostě jako... Jo, chápu, jako... Chápu. It's planted for city. Ok. I don't know, však to je hejt. Mě nedr... Jsem se sama sebe lekla. Box. Heaven, man, squeak. Nice. I planted. Bomb has been planted. Ty p***o! Co to je? Co to bylo? Tam bylo. Tam? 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 Hey, makery, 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 no. Mě to spíš připomíná nějakýho egyptskýho tanečníka. Tak všude byli. Co mám dělat? Nevím. Jak to tam mám jako strčit? Jak to tam mám strčit? Jsem tě trefila? Aha, to je dobrý. Can do it, go. Price size. GG. What the fuck, ya? Ya, sen neler yapıyorsun ya? Dívej, jak to vypadá, strašně hezký. What the fuck? Kámo, chápeš? A u nás to vypadalo? Víte, jak to u nás vypadalo? Počkej, já vám to ukážu. Tady máš, dejme tomu nějaký pidi-midi hvězdy. Tady je Sevelka, třeba. Jo, tu vidíš hodně. A pak vidíš, já mám takový malinký tečičky. A najednou, když padala hvězda, tak si viděl, že vžum! A takhle, to zmizlo. Chápeš? Tohle je hodně hvězda. Že to je Severka. Pojďte, ale počkej. Na AC1169, UA, díky za další měsíc. Koukej na tu fotku, prosím tě. Jakou? Ale toto jsou fejkový. Tak, hele, skoro to stejné to je. Patwick. Toto... Ježíš, to je jenom obličej čunat. Stop screaming, stop screaming. Stop screaming. Má na oce. Aha, jak je dobrý Galil.
Tumor. Hej to? Kde seš? Na midu je. Na mida. Já se docela bojím, co jsi tam dala za škaredou fotku. Já nevím, jak se do toho mám dostat. Oho. A to jsme i odličené. Jo? Ty kokot. Jeb ti. Čekujte, počkat, to nechci. Rozbíjí. A je tam náš song. Oh my god. To kam dám? To nevím. Mamce. Tak to je krásné. Okay, to je level. Já jsem mistr fakáčů, fakt. What the fuck? I love you. Thank you. 8 nebo 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teď si vyber z obrázku sluníčko, čtyřlístek, kolo nebo auto. Máš hlavu jak meloun. Yeah, sorry. Ještě jednou mi zaťukáš na čelo. Čuk, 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 čuk. Ještě jednou mi zaťukáš na čelo, tak si pro tebe dojdu. Byl na té bedně, nejpůsobil ty. Já! Týme! Omáčkou. To je mega dobrý. Není to vyložený řízek, ale jsou to smažený kuřecí řízky. Není to vyložený řízek, ale jsou to smažený kuřecí řízky. Stalo se mi raz, že jsem byl na rybách, tak jsem pil džus, napíchla včera do hornej pery. Já jsem na to zabudol a napil jsem se znova a dostal jsem do spodnej. A spuchla mi... Jako od té jedné? No já nevím, či to byla další, tam já jsem prostě ten džus položil. Já jsem byl malé děcko, jsem se rozplakal klasicky. No a potom jsem dostal do spodnej. Ale byl jsem jak Angelina Jolie. Joj. Panák a drink. Ty se pozřeš na mě zase? Ty hajzle. Zase na to musím dát? Kamu tak v p***i. Ona by nemohla hrát husi, ona by hned chcípla, chápeš? Ona by nemohla hrát husi, ale by prostě potom mám měla, chápeš? Auto v koupě. No, to chápeš, prostě. Má cík, má cík, já tady stavím celou budovu, celý panelák.